přitíží mi se náš domov. Já mám prosbu, abych prosil o oficiální zařazení o hlasování, zařazení bodu, kdyby mohl tady vystoupit pan Daniš ohledně Tranga. Tento bod byl stažen z důvodu toho jeho nepřítomnosti. A určitě i pan Daniš by chtěl tady ještě něco prohlásit. Takže prosím, chápu to, že teď navrhujete zařazení bodu, který se bude jmenovat jak? Musí zaznít přesný název. Prohlášení občanů, prodej pozemku firmě Trango. Čili návrh bodu zní prohlášení občanů. Nový bod navrhujete, pan Petr Souček navrhuje svůj vlastní bod, prohlášení občanů, prodej pozemku Tranga. Za účasti pana Daniše. To už je asi třetí název, co tady zaznívá. Zadejte, předložte prosím vás, návrh bodu máme písemně. Dobře, já teda písemně, jo. Technickou zařazení bodu, ale jenom nám to dejte. A ten bod musí mít ten bod, pane Kosi, prosím vás, udržte se. Ten bod musí mít název, nemůže zaznít dva návrhy, jeden je bez pana Daneše, druhý s panem Danešem, já si nemám problém. Mezitím si pan Horá dá technickou, prosím vás, na kus papírku, jenom dejte, ať máme pro zápis jasně, jak se má ten bod jmenovat. Dobrá. Mezitím Martin Horák a vy to mezitím účastně jenom děkuju. Technická, Martin Horá, prosím. Požádám o 5 minut na klub. Teď hned? No, tak máme 5 minut na klub a pan Souček mezi tím napíše přesný název a pak budeme harmonicky rychle pokračovat. 5 minut na poradu klubu, ano, děkuju. A kupujícího P. Daniše, prodej pozemků v Trango. Tak. Takže jdeme hlasovat o zařazení tohoto bodu hned teď. Takže hlasování číslo 39, pro 34, proti 0, zdrželo se 0, nehlasovalo 0. Tímto přerušujeme čerstvě načatý bod jednorázové odměny členů a tak dále, bod 10. Máme nově zařazený bod a navrhl pan Souček, tak já ho prosím, aby ho uvedl. Petr Souček, Jižní město, náš domov. Já nevím, asi před 2 hodinami byl stažen bod, který se týkal právě prodeje dotčených pozemků. Byl stažen předkladatelem z důvodu, že tady nebyl pan Daniš. Nicméně občani se s panem Danišem po odchodu odsaď setkali a společně sem přijeli. A chtěl by dát tady načnou diskuzi, nebo dát tady se k tomu vyjádřit, tak jestli můžu, tak jim bych jim dal slovo. Děkuji. A děkuji za hlasování, za podporu hlasování. Tak děkuji, tímto otvírám diskuzi, já jsem zřejmě tady, kdo se do diskuze přihlásí. Tak pošudím papírky, tak dobře, tak já počkám, až občan vyplní přihlášku. Já případně bych mohl ukončit diskuzi. Pojďme jíst na kotek. Panko starší. Já dám samozřejmě přednost občanům. Tak mi klidně můžete odpočítávat čas. Díky, příspěvek. Tak, paní Kurešová, občanka Praha 11, má slovo 5 minut. Dobrý večer, já jsem přijela krátce po tom, co ten bod byl stažen. Dovolila jsem se obtěžovat pana Prokopa, aby mě vysvětlil, proč. Bylo mi řečeno, že bohužel pan investor se nemohl dostavit. Měli jsme venku docela, mluvím na vás, pane Prokope, že to měla chvilku, měli jsme docela intenzivní debatu o tom, že nechápeme, proč, když 5x bylo na zastupitelstvu hlasováno za nepřítomnosti pana investora, proč zrovna dnes se ten bod stahnul. Nevím, jestli jste viděli, kolik nás tady bylo, včetně jedné téměř 90leté paní, která jsem vážila cestu, aby už si musela sednout na židli, protože si ji dělala špatně, rozvezli jsme zpět. Přijela jsem ke svému domu a nevěřila jsem svým očím, když tam pan Daniš stál.
Opravdu jsem zastavila auto, nechala jsem svítit světla a chvíli jsem to vydechávala, přemýšlela jsem, jestli se vrátím pro tu 90. pení. Přemýšlela jsem, jestli půjdu za panem Danišem, říkala jsem, že na tom nemám nervy a šla jsem domů. Jaké překvapení bylo, když za mnou přišel, nebo za mým bratrem přišel pan Daniš a ptal se nás na to jednání a proč to nebylo. A řekl nám, že mu bylo půl hodiny před začátkem voláno, aby se nedostavil, protože bod bude stažen. Řekla jsem panu Danešovi, že pro mě bude velký frajer, jestli sem se mnou zpátky pojede a tohle řekne. Dneska je mi úplně jedno, jestli se to prodá nebo ne. Já jsem sem přišla říct to, že tohle je jedna velká šaškáda. Děkuju. Tak. Pan Budešová. Pan Daneš, občan Praha 11, je dalším přihlášeným občanem. Prosím, pane Daneši, 5 minut. Dobrý večer, já jsem Libor Daneš z firmy Trango a pravděpodobně tady budu poptat a možná se mi podlomí nohy, tak si omlouvám se a možná si tady radši sednu, protože já jsem takový úplně obyčejný člověk, takový řemeslník, který se snaží dělat to řemeslo poctivě a tak se snaží chovat v životě a to, čeho jsem tady svědkem, tak prostě nedávám. Já se omlouvám. Takže to, co řekla paní Budešová, je pravda. Je to tak. A já vůbec jako nevím, jak na to mám reagovat. Jo. Já říkám, já jsem prostě řemeslní fasády a snažím se tu práci dělat dobře. A až tak dobře si myslím, že lidi o nás říkají, že působíme jako firma z jiného světa. A já si tady tak připadám, protože ta politika prostě jde úplně mimo mě. A já to, co tady vlastně jako prožívám s tím svým pozemkem, tak je skutečně si připadám jako mimozemšťan. Protože před 5 lety jsem koupil pozemek, než jsem ho koupil, tak jsem se ujišťoval na životním prostředí, na územním rozvoji a všude. A bylo řečeno, že to je bez problémů. Potom jsme vlastně na tom začali nějak pracovat. A panem Štělerem, který je tady taky, bylo řečeno, že to je super projekt a že to je dobrý a že je to řešení pro tady tuhle oblast a tak dál. A pan Štěler mi řekl, že za peníze, za který, že nechá udělat odhad, za ten odhad ten pozemek nám prodá a že to vyřeší tu situaci. A pak najednou se to všechno změnilo, pak byly změny na radnici a najednou mi pan Štler řekl, že se mu to nehodí politicky, takže bude změna. Takže to neklapne. Takže já jako takový ten prostěhaček jsem to vůbec nepochopil a nechápu to ani dodnes. Protože mám tam pozemek, ten pozemek je stavební, na něm stavět můžem, investovali jsme do projektu, bylo několikrát řečeno, co máme udělat. Všechno jsme udělali a pořád je všechno jinak. Pozemek nám nechcete prodat, přestože na něm nechceme stavět, my tam chceme postavit jako kvalitní stavbu. My tam chceme udělat zelenou střechu, zelenou fasádu, chceme, aby to vypadalo, protože já svůj práci dělám dobře a chci i tuhle stavbu udělat dobře. Takže bych chtěl, aby to prostě mělo nějaký koncept. Proto chceme přikoupit 130 metrů čtverečních pozemku, který nikomu k ničemu není, který nemá žádnou hodnotu, má hodnotu jenom pro nás a přesto to nejde. Přestože na něm nechceme stavět, chceme tam zeleň, chceme, aby ta naše stavba měla nějaký koncept, ale prostě všechno je tady proti nám, architekti jsou proti nám, kteří tvrdí, že je lepší stavět na 500 metrech, než na 700 metrech, což teda nechápu, takovýho architekta já bych si neobjednal teda. A prostě nedá se to realizovat. Přestože bylo řečeno, že ten pozemek bude prodán za cenu odhadu, tak odhady byly zpracovány už 4, přesto za tu cenu to není. Za tu cenu, která je vlastně navrhovaná, že by se nám to mohlo prodat, tak ta cena už byla několikrát zvýšena, my jsme to odsouhlasili. Teď najednou někdo přišel, že
ten bezvýznamný pozemek, který vlastně pro nikoho tu cenu nemá, přes který vede potrubí, tak by měl cenu 1,5 milionu nebo 1,2 milionu. Já to považuji za vydírání, protože skutečně jako to vydírání je, ale i na to bych byl ochoten přistoupit, protože chci dělat to, co tam chci udělat dobře. Ale prostě jako dostal jsem se do soukolí tady toho politického, do toho politického soukolí a vůbec to nechápu. Omlouvám se, ale prostě mám chuť říct, ať si městská část strčí ten pozemek někam a prostě je to. Je mi zlé, je mi z toho, já se omlouvám, ale já vám ten mikrofon vrátím a jdu domů pro rodině. Mějte se hezky, nashledanou. Tak děkujeme za příspěvek panu Janišovi. Další občanskou přihlášku nemám, do žádné diskuze paní Kosperši. Pane Kosi. Kosi, dopravo 11. Kde začít? Nechme asi historii, jestliže pan Štěler... Důvodně, já říkám, jestliže pan Štěler s prodejem pozemku souhlasil, zřejmě to bylo v době, kdy se v roce 2016 pozapomněl na radnici, nicméně postoj... Je dobře, že tenhle ten úsek jihoměstských dějin je Pirátům a veselé paní Ujaliové známý, zatímco temná minulost pana Holana, paní Šorfové a dalších ji vůbec nehladí, takže je to těžké a asi nemá cenu s ní debatovat. Nicméně pak tady byla rada pod vedením starosty Jiravy, nyní je tady rada pod vedením pana Dohnala. Pozemek tady byl pětkrát za dobu právě panování pana Jiravy a pana Dohnala. Na minulém zastupitelstvu tady spod stolu vytáhl pan Majinský znalecký posudek. Tady vlastně byla připravena a schválená radou, byl připraven a schválen radou prodej toho pozemku. Z nepochopitelných důvodů pan Majinský vytáhl jakýsi znalecký posudek, který určoval vyšší cenu. A k mému údivu si tento znalecký posudek, který vypracoval Bůh ví kdo na základě Bůh ví čeho a Bůh ví jaká kvalita toho znaleckého posudku je, tak rada jej akceptovala a předložila jej na jednání tohoto zastupitelstva. My jsme se chtěli ptát, proč je akceptován vlastně nějaký soukromý znalecký posudek, který si rada osvojila, nicméně ta záležitost došla k tomu, k čemu došla. A teď tady máme, myslím si, velký průšvih této koalice. Já počkám, až pan Prokop domluví, protože on je tím největším hráčem v této šarádě. Tak prosím, uklid v sále. A pan Prokop nám tady řekl, že developer nemůže přijít a proto stahuje bod. A developer nám tady řekl, že mu někdo z radnice volal, ať nechodí. A já se proto ptám pana Prokopa, protože číslo telefonu, které volalo panu Danišovi, je známé, tak se chci zeptat pana Prokopa, jestli to byl on, kdo volal panu Danišovi, aby chodil nebo nechodil. To je moje jediná otázka. Děkuji. Chcem to reagovat. Tak, pan Prokop, vyzývám pana Prokopa, aby zareagoval, byl vyzván. Tak, já jsem s panem Danišem nikdy nemluvil, nikdy nejednal, ale nemám na něj telefonní číslo. Děkuji. Do řádné diskuze Jiří Dohnal, prosím. Tak děkuji, mě mrzí, že pan Daniš odešel, protože ta slova by byla primárně určená jemu. Já pana Daniše jsem potkal, tak odhaduji měsíc, možná to bylo měsíc a půl, po nástupu na radnici, to znamená nějaký, řekněme, březen, kdy na jedné komisi, myslím si, že to byla komise majetková, tak byl zařazen bod prodej pozemku Trango. Bylo to první projednávání toho pozemku, toho prodeje po našem nástupu.
Pan Daniš je pro mě slušný chlap. Myslím si, že podaná ruka platí a pokud mu někdo historicky slíbil a řekl, že tento pozemek je vůle ho prodat městskou částí směrem k němu, tak já tuhle tu dohodu ctím a na základě toho projednala majetková komise a získal ten pozemek podporu dále zařadit do zastupitelstva. To, co se stalo, je politická hra. Ten pozemek je politická hra na Jižním městě. Tady jsou prostě určité zájmové skupiny, vzali si pana Daniše jako oběť a ty s ním manipulují. To je fakt a to vám říkám, že takhle to prostě je. Věřte si tomu, jak budete potřebovat, jsem schopen to doložit. Takže pan Daniš je člověk, který má firmu na Jižním městě, na Starém Chodově, je to ulice vedle fotbalového hřiště. Teď jsem zapomněl, ale je to FC Chodov a má tam takový domek, v tom domku má sídlo firmy a je mu to malé. Je to náš živnostník, náš člověk a měl jediný zájem rozšířit velikost svého sídla, vybudovat řádnou budovu, protože se mu ekonomicky daří a chtěl by toto sídlo stavit na pozemku, který vlastní v té ulici u Stojanu. Já nevím, proč se mu to do dneška neprodal, protože pokud to tady vždycky bylo, tak se vyvolala diskuze mezi občany, panem Danišem, zapojila se do toho politická hra a výsledkem je to, že ten pozemek nebyl prodán panu Danišovi, občané o něj zájem nemají, to říkám fakticky, tuhle informaci mám k dispozici, oni ho o něj nemají zájem, ale mají zájem o ty pozemky, které sousedí s některými rodinnými domy, které tam jsou, a na těch pozemcích se parkuje nelegálně v zelení. Takže toto je skutečně kauza, která tady prostě nějaký 3 roky, možná 4 probíhá Jižním městem. A já bych byl rád, aby jsme tady ty žabomíší války ukončili, pokud je vůle zastupitelstva, tak ten pozemek panu Danišovi prodali a věnovali se věcem, které na Jižním městě dávají daleko větší smysl než toto politikaření. Takže toto je moje vsuvka pro pana Daniše, není to, že už odešel, ale budu si vážit každého, kdo podpoří to, aby ten pozemek pan Daniš získal, postavil si tam sídlo firmy a reprezentoval Jižní město, tak jak to dělá do dneška. Děkuju. Děkuji, technická paní Zdeňková, prosím. Děkuji vám, Žibr Prahu 11. Prosím vás, před 2 hodinami nám tady pan Prokop oznámil, že pan Daniš nepřijde. Já se ho ptám, od koho ví, nebo věděl před 2 hodinami, že pan Daniš nepřijde. Když teda nezná telefonní číslo pana Daniše. Už to mám fakt plný zuby. Přečtu vám ještě jednu jednací řád. Za faktickou poznámku se se považuje rychlé zpřesnění faktu nebo oprava výroku řečníku. Ne otázka, je to každé zastupitelstvo, že vám tady říkám já, nebo starosta, nebo někdo, kdo to vede, že technická není na kladení otázek. Tím spíš, že není uzavřená debata. Paní Zdeňková, přihlašte se do debaty a nezneužívejte technickou, neberte čas, který chce pan Vašíček, pan Souček, pan Prokop, pan Kostarší a pan Příčař, jsou tam řádně přihlášeni do debaty. Tady proběhla to je jedna fakt, lež a podvodná zastupitelí. A to vám nehadí, pan Radši, že je podvod. To je podvod na občané, že na zastupitelí. Přihlašte se do řádné debaty. Tak ať pan Prokop odpoví, už to mohlo předávali mít za sebou, kdybyste tady nemluvil a nezneužíval moji technickou, tak už pan Prokop dávno odpověděl. To jsou desítky pokusů z vaší strany, konkrétně vás, volně víc, pana Kosa, ale i vás. Každé zastupitelstvo, nezlobte se, vybírám vám slovo, každé zastupitelstvo, jak v mateřské škole. A pane Kosi, to je strašná zábava. Takže prosím, jestli máte technickou nebo faktickou podle jednacího řádu, teď jsem vám ocitoval, taky použijte, jinak se hlašte řádně do diskuze. Tak. Technická, prosím, pravdu technická nebo faktická, dle jednací řádu, pan Farmačka. Farmačka, máte HP 15. Podle vašeho výroku není jasné, koho kryjete, pane lepší. Je to váš kamarád, to chápu, ale bohužel tak to je. Děkuji. Pokaždé to diskuzi dál. Pane Farmačku, to... Pardon, jste si zasloužil, pardon. Co, jako... No. Jste si zasloužil, pane Farmačko. Ještě to bylo ještě míň faktický, než to, co tady slušel paní Zdeňková. Přiznávám, že bylo. Pánko starší, technická, aspoň, že to uznáváte, tak. Nás opravdu chcete bránit tomu, aby se tady ukázala pravda?
Tímhletím tady bráníte, co tady předvádíte. Pane Kosi, vy jste přihlášen do řádné diskuze. TOP 09, TOP 09, vy jste hrobazem TOP 09. Ale tak mi to řekněte, že jsem v řádném příspěvku, který je pátý pořadí, ano? Tak tam mi to řekněte, že jsem hrobař, já si to rád poslechnu. Já to ustojím, ale nezneužívejte technickou faktickou, kde tohle to nemá místo, ano? Tak, do řádné diskuze paní Soukupová, prosím. Soukupová, TOP 09. Já jsem předsedkyně komise pro strategické a územní plánování a my jsme prodej Dranga řešili v červnu loňského roku. Na to naše jednání byly přizváni jak obyvatelé, kteří v tu dobu nesouhlasili s prodejem pozemku panu Danišovi, tak pan Daniš. Věnovali jsme té diskuzi zhruba hodinu, možná déle, kdy se obě strany nejdřív přeli a pak obě strany vyslovily přání, aby na tom pozemku, který je předmětem toho prodeje, zůstal zelen. Jestli jste si všimli, tak i v tom emotivním projevu, který tady dnes pan Daniš měl, tak i on říkal, že by na tom pozemku chtěl zachovat zelen. My jsme považovali tohle sdělení za poměrně překvapivé a proto jsme přijali usnesení, které doporučuje radě městské části dva body. Za prvé, aby rada s prodejem, respektive zastupitelstvo, vyčkalo nabytí právní moci k jednomu rozhodnutí k umístění stavby pana Daniše, respektive společnosti Trango SRO. Tak to nevím, v jaké fázi ta situace je, protože už je to 7 měsíců nebo 8 konce. Možná, že to územní rozhodnutí už nabylo právní moci. A za druhé, souhlasit s prodejem pozemku pouze za podmínky, že investor bude souhlasit s uzavřením reálného břemene, které bude spočívat ve vysázení dostatečného množství kvalitní izolační zeleně v následné péči o součinnosti s městskou částí Praha 11. Já to tady jenom říkám, protože i v souladu s tím, co tady dnes zaznělo, pan Daniš souhlasí s tím, aby na tom pozemku nestavěl, ale aby na tom pozemku byla zeleň. A tahle podmínka uzavření takzvaného reálného břemena, což je právní termín, tak by zajistila vlastně jako tuto schodu, která tam překvapivě byla dosažena i pro budoucnost. Tak já navrhnu tuto podmínku zařadit do usnesení, pokud o tom prodeji budeme dneska hlasovat. Děkuji, dávám do řádné diskuze pan Vašíček. Robert Vašíček, klub SPD Praha 11, pejskaři. Já bych rád k tomu pozemku připomněl to, co jsem už navrhoval u jiných sporných pozemků. Měli jsme dnes prezentaci majitele pozemku společnosti Trango a ten člověk, tak jak jsem ho tady viděl, tak mi nepřišel, že by byl nějak křivý a my bychom měli možná ve prospěch občanů, které taky hájíme, já jsem tady rozhodně na pozici těch občanů, kteří tam chtějí stavět, na druhou stranu chápu tu těžkou životní situaci majitele toho pozemku, který měl s ním určitě nějaké investiční záměry, případně tam chtěl stavět, kde jinde uplatnit fond na zpětný výkup pozemku, který leží na magistrátu hlavního města Prahy. Pojďme tedy udělat nějaké usnesení tímto směrem, pojďme se vypořádat rovně čelem k tomu problému, postavme se k tomu jako mužských členů zastupitelstva jako chlapy a pojďme tedy směřovat věci k tomu, aby se pozemek vykoupil na zpátek a aby byl tady v obecním majetku, protože pak už nebudou tyto spory. A myslím si, že to bude čestné i vůči společnosti Trango a bude to čestné i vůči občanům, kdyby on dostal zpátky to, co vložil do pozemku, takže by měl nulovou ztrátu a obráceně občané by měli jistotu, že se tam nebude stavit něco, co by poškozovalo jejich práva. Ono se totiž dá hledat přes magistrát hlavně města Prahy, ale to by musela být ta politická vůle, která hovořím vždycky. Ono by to šlo dělat i druhým způsobem, a ten druhý způsob je ten, že pak, když se najde politická vůle, že bychom toto usnesení přijali, nemůže by vzniklo, tak magistrát může začít hledat jiný hodný pozemek pro společnost Trango a tímto jí saturovat.
protože společnost Karangov chce prostě něco postavit. Zeptejme se, co chce postavit, najdeme vodní pozemek někde jinde, kde to občanům nevadí. Projdeme rozhodovacím procesem. No tak tady mi napovídá paní zastupitelka Soukupová, že tam, když tam chtějí zeleň, no tak dobře, když tam chtějí zeleň, tak ji můžou postavit někde jinde. To by určitě problém nebyl ze zelení. Já si myslím, že tam chtějí stavět. To je ten problém. Takže já bych doporučil nějaký zpětný výkup a v tu chvíli se toho problému zbavíme. Když si bude souhlasit, samozřejmě společnost Karangov. Děkuji za pozornost. Děkuji, dále do žádné diskuze, pan Souček, prosím. Petr Souček, Jižní město Náš domov. Já bych se možná trošku ohradil k slovům pana starosty. Ten má pocit, že jsou některé politické hry, ale když tak možná řeknu genezi obecně vývoje těch pozemků. To stáhne se to někdy snad od roku 2004 nebo 2005, kdy ty občany měli zájem to různě koupit. Vím, že byla žádost na roce 2009 na radnici Prahy 11, že mají zájem o koupit tohoto pozemku. Radnice byla vedená pod vedením Dalibora Mlinského a ten to neprodal z důvodu toho, že tam byla zeleň na tom pozemku. A právě ta městská část má největší páky na to, aby, protože je nestranná a nestraní se vůči ostatním zájmu, a nebylo to tím místním občanům prodáno. Znova to teda šlo do zájmu vlastně v roce 2016 za vedení starosta Štylera, kde tady od pana Dajíče zaznělo, že mu to pan Štyler slíbil, že on mu to prodá. A teďka ruku na srdce. Všichni máte plnou pusu řečí o tom, ohledně pletích a prodeje pozemků za vedení Dalibora starosty Mlejnskýho. Nedokážu si představit, že by tady někdo prohlásil, že mi to pan starosta Mlejnský slíbil, tak mě to musíte prodat. Jako, sorry, ale tak to teda jako, to si nějak nedokážu představit. A romantici, kterou tady pane Ruhle, teďka jste právě předvedl. Takže je to to. Nicméně i v těch 2016 to nebyla akce proti panu Štylerovi, ale bylo to přesně o tom, že ty občani si zaslouží, aby tam ta zeleň zůstala a zůstalo to v režii městské části, protože ať se to prodá komukoliv, i když to prodalo těm místním občanům, tak je tam furt riziko toho, že někdo z nich za 3 roky ten barák prodá a bude tam úplně někdo jiný a může to být přesně stejný jako tady s panem Danišem. A ještě tady jednu poznámku. Pan Daniš se ohradil sice s tím, že jako já to vlastně na tom stavět nechci, ale nicméně já nevím, jestli se zaznamenali, tak si postěžoval, že on by chtěl postavit barák na 700 metrech a on chtěl, aby ho postavili na 500 metrech. To je přesně tenhle ten pozemek, o který se rozšíří ten jeho podnikací záměr. Děkuji, technické řídí doma, prosím. Jsem chtěl jenom technicky říct, že jsem nemluvil o Daliboru Mlinském, ale jsem o Rikovi Štylerovi, že oni v uvozovkách jako jednali o tom, že je podpora ten pozemek zařadit do zastupitelstva, aby se prodal. To znamená, že je vůle o tom jednat, stejně vždycky rozhodne zastupitelstvo. Děkuji. Děkuji, do řádné diskuze, Ondřej Prokop, prosím. Děkuji za slovo. Já bych se k tomu rád nějak vyjádřil. V podstatě je tady posouváno do spousta věcí, já rozhodně netlačím prodej tady toho pozemku, já ani netlačím to, že se s ním má stát něco jiného, já pouze naplňuju svoji povinnost to sem předložit tak, aby zastupitelstvo rozhodlo. Je to tady předložené, myslím, po páté, zastupitelstvo ani jednou nerozhodlo, což je samozřejmě problém. Pokud by rozhodlo třeba pro usnesení, že zamítáme, tak by to bylo nějaké také řešení. Ale zastupitelstvo už nerozhodne, tak pokud investor požádá znovu, tak já jsem povinen to sem prostě předložit. Táhne se to asi 5 let. Udělali jsme podle mě všechny kroky, jak říkal pan starosta, dali jsme to do komise, kde prostě proběhla ta diskuze, která znovu probíhá tady dneska. Vlastně nepadají žádné nové argumenty, už to tady proběhlo v minulém roce a bylo by dobré to nějakým způsobem vypořádat. Teďka tady máme bod, kde jsem neslyšel od pana předkladatele Součka ani žádný návrh usnesení, zatím žádný nepadlo, tak bych byl rád, aby moji
další řečníci tady za mnou, teda dali nějaké usnesení, jak to vypořádat. Velmi mě zajímal názor pana Štillera, který to prodávat chtěl, pak to se otočil, jestli bude mít nějaké usnesení, nebude, aby jsme to konečně nějak vypořádali. Tak jsem rád, že pan Daniš dorazil. Já opravdu jsem měl informaci před 9 hodinou, že se zúčastnit nemůže. Nevím, jak tomu došlo. Já se s ním nemluvil, nejednal, nikdy jsem ho předtím neviděl. To si klidně můžete u něj pověřit. Takže jsem rád, že tady je, že to konečně můžeme vyřešit, ale prosím tedy o nějaký konstruktivní návrh, nějaké usnesení. Já říkám, jako předkladatel toho původního tisku, já netlačím ani jedno, já jsem povinen jenom radou, kde bylo uloženo, sem předložit, aby zastupitelstvo rozhodlo. Děkuji. Děkuji, pan Kostarší, do řádné diskuze, prosím. Já úplně nechápu, proč se tady bavíme o roce 2016. Tady ten pozemek byl předložený do zastupitelstva již 5krát a nikdy ne za pana Štillera. Vždycky to byla buď koalice za času pana Jiravy, nebo za koalice za času pana Dohnala. Takže vy jste koalice, vy jste si ten prodej schválili v radě, vy jste si ho měli svými hlasy schválit tady v zastupitelstvu. Proč tady brečíte? Proč tady voláte po Štillerovi? To je vaše koalice, vy jste si ji udělali. Vy jste si schválili 17. února na radě, že ten pozemek prodáte. Já bych prosil paní Ujadejovou, aby mi neskákala do řeči, jestli ona neumí mluvit na hlas, tak já umím mluvit na hlas. A to mi sadíte vůbec. Teď mluví pan Kos, ano. Kde byli Piráti, jo? Doma. Prosím, teď má slovo pan Kos. Takže komu dáváte vinu, že se ten pozemek tady objevuje po páté, můžete dávat vinu jedině sami sobě. Vaše koalice asi nefunguje, nebo jsou tam nějaké protitlaky, tak jak ukazuje. Jeden tvrdí, že mu volal developer, druhý tvrdí, že mu nevolal. Pan Prokop vlastně ani neví, kdo mu volal, neví, proč mu volal. A najednou developer se objeví a tvrdí přesný opak. Jako co je to tady za pinec, jako? Čemu se smějete, pane Prokope? Vy jste jako absolutně trapný. Vždyť vy tvrdíte, že stahujete, protože developer nepřijde, že jste dostal informaci. A developer o ničem neví a to vaše tvrzení vyvrátil. Víte, v jaké jste situaci v normálním zastupitelstvu, v normální firmě? Vy jste na minutu vypadl s ohromnou ostudou, že vás tady tato společnost drží na té vaší židli, stejně tak jako drží ty ostatní členy rady, kteří mnozí z nich nedělají téměř vůbec nic, tak to je otázka tady té společnosti, která tady funguje. Nicméně znovu opakuji, je to ostuda vaší koalice. Vaše koalice sem dává opakovaně tento prodej na jednání zastupitelstva. Prodej, který byl předtím vždycky schválen radou napřed za 410 tisíc. Teď jste se podělali z nějakého posudku, který jsem přenesl panu Majský a dal jste trojnásobnou cenu. To jsou běžné výrazy, pane Lepši, které používají i vaši poslanci na jednání poslanecké sněmovny. Takže prosím, se vzpamatujte z těch nějakých vašich komentářů zase. Takže komu dáváte vinu? Dejte vinu sami sobě, tahle ta koalice prostě nefunguje a ještě jak vidět, tak pan Prokop nějakým účelovým způsobem tenhle ten bod odložil, nevím, co si o toho slibuje. Děkuji. Aha, tak pokračujte. Samozřejmě nepadla tady ta odpověď. Já bych žádal jasné vysvětlení od pana Prokopa, proč ten bod stáhl, kdo mu informaci o tom, že investor nepřijde podal, respektive k domu tuhletu zprávu volal, pokud volal přímo jemu, protože to, co tady řekl, to bylo nějaké banální vysvětlení a jenom ho skutečně upozorňuji, že to telefonní číslo, kterým bylo voláno panu investorovi, tak samozřejmě existuje, takže bylo by dobré, aby ve své odpovědi skutečně vážil slova a nalil nám tady čistého vína, aby tady nefabuloval a nevymýšlel si nějaké informace. Kolik? Tak, děkuji za příspěvek. Technická, pan Souček. Petr Souček, Žilina, se náš domov. Jenom opravdu pana Kose. Prodej pozemku Trango šlo do zastupitelstva v listopadu 2016.
pan starosta Štiler byl odvolený v prosinci 2016. Takže ještě jednou, prodej pozemku Trango šlo pod vedením starosty Štilera, právnice jako starosty, a rada to teda dávala do zastupitelstva listopad 2016. Děkuji za upřesnění. Martin Duška, technická. Prosím vás, technickou obsluhu, nešlo by tam nastavit nějaký strop pro tu hlasitost? Ono je moc příjemný sedět za těma reprobednama a poslouchat ve hře. Praxi, ty vlastně politika, pan Duško. Můžete jít domů. Tak, technická, kolega Kocoury, prosím. Já bych chtěl jenom upozornit, že developer je investor, který investuje do výstavby nemovitostí, určitě chtějí jít dalšímu prodeji nebo pronájmu. Já si myslím, že tohle to není ten správný případ. Panko, starší technická. Děkuji za poznámku panu Kocourkovi a panu Součkovi bych jenom chtěl říct, že v té době byla již koalice ANO, TOP 09, JMNL, ČSSD, KSČM, protože v té době už bylo hnutí pro Prahu 11 v opozici. Takže sice byl ještě starosta Štiler, nicméně koalice už byla zcela jiného formátu, než říká. Takže to, co jsem tady říkal, že pětkrát prostě nějaká koalice si neprohlasovala tohle usnesení, tak to je pravda. A jestliže se to táhne až do roku 2016, což je pro mě tedy překvapení, tak za 4 roky nebyly ty koalice, který HPP 11 nikdy nebylo schopný ten prodej prohlasovat. A já se ptám, proč, jako, je to šlendrián, záměr, nebo co v tom je? Opět jak mateřské škole, tady se nemáte co ptát. Pan Vašíček, technická, prosím. Takže si technicky, aby se ukončila ta studená diskuze, tak chci poprosit, aby se diskuze přestala, tak někdo telefonoval tomu majiteli Tranga. Děkuji. To jde. Tak schválně. Pane Vašičku, opět taky, nezneužijte technickou. Technická není na výzvy, ale ani na otázky. Ano. Ten jednací řád je velmi precizně formulovaný, co to je technická, faktická. Do žádné diskuze, kolega Říčař, prosím. Říčeš, víte, pane Kocourku, nejdřív reakce na vás. Tady na levo je za development považováno cokoliv většího, než když si postavíte stan. Tak si na to zvykneme, tak je to tady prostě ano. Ano, v roce 2016 tady byla velice nestandardní situace, tak jak to na Praze 11 občas bývá. Byl tady první opoziční starosta v Praze, který dělal své přísliby, konal, slíbil pravděpodobně přidat a prodat nějaký pozemek, jenomže tak, jak HPP dříve nebo později zjistilo, prostě se nikdy nezavděčí všem, tudíž k prodeji toho pozemku nedošlo. Já se pokusím vyslyšet prozbu pana Prokopa, z nějakého důvodu ten bod byl stažen, v tuhle chvilku je v jiné podobě zařazen, nicméně ten bod je de facto totožný, který jsme měli původně na programu. Myslím si, že tady panuje vzácná shoda mezi budoucím investorem a mezi obyvateli okolních domů. Pojďme tedy se vrátit k tomu původnímu usnesení, které měl ten bod, který byl řádně zařazen. Já ho když tak přinesu návrhovému výboru tak, aby tenhle ten bod mohl mít nějaký závěr. Jinak taková glosa nakonec, já se panu Jurišovi vůbec nedivím a Danišovi, pardon, omlouvám se, ale kdybych s ním mluvil po zkušenostech tady, tak mu řeknu, vemte si to radši někam jinam, to Trango, protože kdyby ten posudek nepřinesl pan Mlejnský na minulé zastupitelstvo, tak by ho po prodeji přinesl tady někdo z HPP a prodal nás trestní oznámení za to, že jsme ho prodali pod cenu. Tak už to tady to bývá a já se té opatrnosti nedivím. Usnesení načtu návrhovém výboru. Děkuji. Děkuji, technická, pan Kostarší. Za prvé bych se ohradil proti tomu, co tady předseda pražského ANOFERTu říká o hodnotí pro Prahu 11. A ještě čas mluvím s vámi, jo? Já s váma ne. A pan Floutek tohle. No, arogance Babišových nohsledů je opravdu nezvědná. A navíc, jak se ukazuje, tak celá tahle ta šaráda, pokud pan Prokop nepřizná, kdo mu volal a nepřizná, takže bude se muset ten telefonát rozklíčovat podle telefonního čísla. A tak to vypadá na to, že celá tato šaráda je připravená koalicí na to, aby se ten prodej odehrál bez platnosti účasti občanů.
nebo opravdu. No já zpřesňuji fakt pana Říčaře, že to, co tady říkal, je naprostý blábol. No tak tím ale skončíte dál. Za který by se měl omluvit, to je ještě moje můj další kus věty. To že, je vaše výzva, že tohle, a že tohle je nedůstojné předsedovi. Ano, já se divím, že jste ho ve věcné poznámce nezastavil. Protože to, co on říkal, tak rozhodně nebylo součástí věcné poznámky. Žádný příspěvek, vy máte technickou, vy máte pouze rychle zpřesňovat fakta nebo opravit výrok řečníka a ne uplatňovat věc na stanoviska, co jste přesně dělal, proto vám odebírám slovo. Do žádné diskuze, paní Malá. Zuzana Malá, hnutí pro Prahu 11. Já bych navázala na paní Soukupovou, protože vlastně o tom, o čem mluvila ona, o tom jsme tady mluvili minule, když byl tento bod tedy na programu. A s tím, že tedy na té komisi všichni chtěli zelené. Paní Soukupová minule navrhla tedy usnesení pozměňující, které tam nějakým způsobem dávalo to břemeno. To se ukazovalo jako, že je nehlasovatelné. A já jsem předpokládala, že do toho dalšího vlastně návrhu po prodeji pozemku předkladatel projedná vlastně tohleto s právníky, aby, protože bylo řečeno, že takto to dělat nelze, že to vlastně nemá žádný závazek, a že tedy předkladatel projedná s právníky a připraví tu smlouvu tak, aby to břemeno zeleně na tom prodávaném pozemku bylo opravdu formálně správně zakotveno, takže ta smlouva bude vypadat tak, že právně bude i s tím břemenem a bude správně vytvořena. A proto já si dovolu navrhnout usnesení k tomuto bodu, a to takové, že zastupitelstvo městské části Praha 11 ukládá radnímu panu Prokopovi, nebo tedy jestli místo starosta tohoto chvíle, se omlouvám, připravit smlouvu o prodeji pozemku, parcelní čísla, a to prosím doplnit podle toho, nebo já to doplním ještě, ve které bude specifikováno věcné břemeno zachování zeleně na předmětných pozemcích. Čím si myslím, že vlastně do příště by to, ta smlouva teda byla konečně připravena tak, jak jsem si představovala, že bude připravena od toho minulého tedy zasedání zastupitelstva. Takže to je jedna věc, to dám tedy návrhovému výboru. Další věc je, že já se tedy, pane Prokope, ptám, kdo vám předal informaci, že pan investor nedorazí? Dostal jste ji buď to telefonicky, mailem nebo ústně, ale víte, od koho jste ji jistě dostal. Takže prosím, abyste nám sdělil, kdo vám tuto informaci předal, že pan investor nepřijde. A ptám se vás tedy ve svém řádném příspěvku, takže mě nemůžete obvinit z toho, že zneužívám technické, a doufám, že mi odpovíte. Dál prosím, abyste jako představitelé rady zjistili a uvedli, kdo tedy z úředníků nebo z představitelů městské části panu investorovi volal a dal mu to, že nemá chodit. Děkuji. Tak já děkuji paní Malé, že využila proto ten svůj apel právě řádný příspěvek a nezneužívala jednací řád, respektive technickou poznámku. Zeptám se, jestli kolega Prokop chce něco dodat k tomu, co říkal v tom. Tak bude mít příspěvek a gestikuluje, že se vyjádří příspěvku, teď je šestý pořadí. Technická, Martin Horák, prosím. Horák, klub, ano, chtěl bych požádat o 5 minut na klub před hlasováním. Děkuji. Ano, děkuji, když tak mi prosím vás připomněte, jak si to zelenou seznamu zapomněl. Tak, Marta Šefová, do řádné diskuze, prosím. A Marta není. Tak, paní Zdeňková. Prosím, opět v sále. Zdeňková, hnutí pro Prahu 11. Tak, já se začnu tím stejným dotazem, jako má paní Zuzana Malá. Nejenom já, ale i ostatní zastupitelé, ale zejména ti obyvatelé se musí cítit teďka neskutečně podvedení v tom, že pan Prokop tady řekl nahlas, že pan investor Daneš nepřijde a tudíž ten bod stahuje.
pan investor toto popřel, že to není pravda, tudíž je opravdu na místě vysvětlit, kdo panu Prokopovi tuto informaci dal, takže pan Prokop by nám toto měl říct. A upřímně teda, jestli se nyní chystá ten prodej bez toho, aniž by teda měli ti obyvatelé, kteří přišli na tu pevnou 9. hodinu, šanci se k tomu vyjádřit, tak to snad by předčilo snad úplně všechno, co tady kdy proběhlo. Protože lživě zdůvodnit stažení bodu tím, že nepřijde investor, aby měl šanci se k tomu vyjádřit a vlastně tím poslat jak ten bod, tak ty lidi domů. A pak to teda jako všechno zpátky vrátit a bez těch lidí to tady schválit, to si myslím, že bylo teda hodně, hodně silný kafe. A chci říct, že ten bod je tady po 6. Myslím si, že tady mám ten přehled datumů, dokonce kdy se ta zastupitelstva konala za poslední 4 roky. Nebudu je tady ty datumy říkat, ale je to po 6. A prosím vás, to zdůvodňování, že něco pan Štyle před 4 lety, máme tady usnesení této rady ze 4. listopadu 2019, která souhlasí s prodejem za 410 600 a máme tady další usnesení této rady, která souhlasí s prodejem pozemku 17.2.2020 za 1 225 000. Takže nějaké výmluvy na rok 2016 jsou totálně mimo mísu. Ten záměr toho prodeje je tady již 2x schválen současnou radou. Takže ta rada ten zájem o prodej má. A je teda otázkou, já si myslím, že pan Prokop prostě z pohledu na ty lidi se tady jako sesypal a vymyslel takovouhle blamáž, protože jinak by ty lidi nechal promluvit a i tenhle ten bod se má jmenovat vyjádření občanů. Takže jaké vyjádření občanů, když ti tady ty občané už dávno nejsou a nejsou tady jenom proto, že tady pan Prokop udělal zjevný podvod, protože všichni si pamatujeme, že řekl, že investor volal, že nepřijde. A nebyla to pravda. Já ještě k tomu vyjádření paní Soukupové, pana Vašíčka, nevím, kdo ještě tady o tom hovořil, jak tam investor chce zeleň. Prosím vás, tato vyjádření vám dá každý, kdo chce nějaký pozemek, tak hovoří o tom, jak chce tam zeleň. Kdyby tam chtěl zeleň, tak ho ani nekupuje, nechá si zeleň za humny, nízkočástný a žádný pozemek kupovat nemusí. A jak to má pan investor se zelení, bych poprosila technickou podporu o obrázek. Rok 2014 vidíte stav pozemku po pravé straně. Vzrostla zeleň, která dělá izolaci od té obytné části, od jedné z komunikací toho takzvaného trojúhelníku smrti. O tom by tady pohovořila ta občanka, kdyby tady mohla být. A takhle si jdeme dolů, dolů, dolů a tady máme vykosenou izolační zeleň, totálně vykácenou. Takže prosím, povídačky o tom, jak investor chce zachovat zeleň, si může paní Soukupová i pan Vašíček tak akorát tady povídat, ale toto je vztah investora k zeleni, tady máte jasnou fotku. Takže prosím vás, investor, je vidět, že o tom prostě zastupitelé vůbec nic nevíte, protože byste také věděli, že investor už má dávno územní rozhodnutí na tu původní menší stavbu, už to mohl dávno stavět, takže ten jeho pláč tady byl neopodstatněný, nebyl vůbec na místě, má územní rozhodnutí, může krásně stavět to, co na tom svém pozemku koupeném měl původní záměr. Takže prosím vás, ten prodej toho městského pozemku je v podstatě zbytečný. Není důvod mu ho prodávat. A zvlášť teda za těchto těch okolností, které se tady staly před 2 hodinama, za ten podvod, který tady pan Prokop evidentně prostě na těch občanech spáchal, tak mi přijde naprosto nestoudné, pokud by ten prodej se uskutečnil nyní bez těch obyvatel. Děkuji. Děkuji, technická paní Malá, prosím. Upozorňuji, že nemám komu předat svůj návrh usnesení. Tak, paní Marta Šerfová je tamhle u pana Pištory, čili je přítomna v sále, ač ne úplně, a už se blíží tak. Pan Vašíček, technická. Já krátce fakticky zareaguju na paní Zdeňkovou, bohužel už jsem tady hovořil o německém lékaři Alojzovi Alzheimerovi, neslyšel dobře, já jsem říkal, že on tam chce stavit zeleň, to byla
myšlenka paní zastupitelky Soukupové a já jsem naopak hájil ty občany, aby ten pozemek byl de facto vyvlastněn, aby se vrátil zpátky do obecního a aby tam nebyly občané ohroženi. Naopak jsem byl vstřícný to, že jsem chtěl říct, aby tam bylo uškodněno tím, že se ten pozemek vykoupí, případně jsem nabídne jiný pozemek, který tak fakticky děkuji. Technická paní Řebnáčová, prosím. Řebnáčová, podle mě to paní Soukupová špatně pochopila, on říkal, že chce zeleň, ale na střeše. Tak, prosím vás, do řádné diskuze pan Souček. Petr Souček, Jižní město, náš domov. Petr reagoval na nebo proto nějaká reakce na pana Kose. Od začátku jsme říkali, že prodej toho pozemku za cenu stavebního pozemku za cenu 1936 korun za metr čtvereční v roce 2020 je asi evidentně postřelený. Jestli si dobře pan Kos pamatuje, tak podávali trestní oznámení na prodej pozemku Alborgu. Jestli jsem nebyl, jak ta cena byla 2440, říkám to z paměti, nevím to přesně, jestli aby se tam neseknul nějaký desetiny korun nebo nějaký koruny. A řeší to doteď orgány činné v trestním řízení. Nicméně ono to furt vychází na tu cenu v té době, když se nemá místě objektiv, že to vychází, že to tak je, ale to, to bych nechtěl tady řešit. Z toho důvodu byl pořizován absolutně nahodilým znalcem, který byl vybrán, znalcem, který je zapsaný u soudu, takže je to samozřejmě soudní znalec. A ten výška toho posudku se výrazně lišila než cena, která byla udělána městskou částí. Nebyl to rejzní posudek, takže to nedělal znalecký ústav, ale dělal to běžný znalec v pohledu oceňování nemovitostí. Takže nevím, proč se tady pan Kos vyjadřuje tak řeknu skoro vulgárně, nebo budu to říct vulgárně, na toto téma a na kvalitu toho posudku. Nevím, jestli má nějaké zkušenosti s panem znalcem, nebo nevím, děkuji. Kolega Příze, prosím. Kolega Příze, ano. Já jsem teda původně, jak to tady jsou prostě něco nevěděl, jako tady kolegové na OPP, ale když jsem slyšel příspěvek pana Daneše, který tady byl tak úplně zhroucený, tak asi není na škodu se zopakovat, že pan Daneš tady sdělil, že by požádal o odkup toho pozemku pana Stillera, a Stiller mu ten odkup toho pozemku přislíbil a po nějaké době mu sdělil, že mu ho neprodá, protože se mu to politicky nehodí. Takže jestli někdo má másto na hlavě a může za tu blamáž, která tady teďka táhne, tak je to pan Stiller z HPP. A mohu tady o tom mluvit 5 minut, ale nechci vás tady ukradnout podrocený čas, tak jenom bych zdůraznil, že pan Stiller mu řekl, že se mu to politicky nehodí, tak mu možná pan Stiller mohl vysvětlit, co se mu tenkrát politicky nehodilo, když někomu slíbil prodej a nakonec toho prodej souhnul v 16. kata, všechno maže. Děkuji, do řádné diskuze kolega Prokop, prosím. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já bych chtěl tady reagovat na ty slova Šárky Deňkový. Já si vyprošuji, aby se jí mluvilo o nějakém podvodu jako na voliče, nebo že jsem se z něčeho podělal. Tak jako já jsem dostal nějakou informaci a podle tí jsem tady nakládal. A já bych upozornil na to, že podle jednacího řádu já mám plné právo na to stáhnout bod. To je prostě moje právo, jako vykladajícího stáhnout bod. To není žádný pro Boha podvod. Já si můžu stáhnout bod. Pokud budu chtít, tak je to moje právo z jednacího řádu. Tak to, aby jsme se jako nalili čistého vína, co tady stalo, vnímám jako nějaký podvod. Nicméně, já jsem z toho sám překvapený. Já tady nechci teďka v tuto chvíli jmenovat člověka, který mi tu informaci dával, ale já už tady nemám v tuto chvíli bohužel svůj odbor, takže já si to zjistím, co se přesně stalo, protože jsem z toho sám překvapený. Možná jsem tu informaci špatně pochopil, opravdu nevím. Zjistím. Je to pro mě taky překvapení. Každopádně jsem rád, že pan Daneš tady dneska je a že můžeme dneska nějakým způsobem rozhodnout. Takže doufám, že ta diskuze se bude ubírat dál tím směrem, že tady budou usnesení a že doufám, aspoň jedno z nich konečně projde po 6. Děkuju. Tak, pan Kos žádá po 3. Pana Kosa nevidím. To pan Kos. Ne. Pan Kos, tak ani nebudu dávat hlasovat k tomu, ale jsou výborčití, když tu není, takže vstoupit nemůže. Pan Skořepa, občan.
Prosím, máte 5 minut na vystoupení. Dobrý den, Martin Skořepa, občan Prahy 11, dotčená lokalita. Já budu velmi stručný, krátký. Já bych rád dneska to utrpení panu Danišovi nějakým způsobem zkrátil a nechal pak na vás, ať si vyříkáte svoje politické věci, které v této věci zazněly. Pro mě je dneska to zasedání průlomový a chtěl bych i poděkovat díky tomu, že jsme s panem Danišem mohli jakoby si znovu podat ruce a říct si, že jsme možná obě strany oběti nějaké politické hry. Na druhou stranu každý máme v té lokalitě jiné zájmy. My chceme zeleň a klidné prostředí pro žití, on chce postavit pro sídlo své firmy, které ho bude reprezentovat a já mu v tom nechci bránit a chci ho nějakým způsobem podpořit. Proto i nechci říkat s jeho souhlasem, ale s jeho vědomím bych tady rád přečet návrh usnesení, o kterém bych byl rád, aby si ho osvojil někdo z vás zastupitelů a možná by byl úplně nejradši, abyste tady ukázali tu svoji sílu a osobil si to někdo jiný než z těch problematických frakcí tady vašeho zastupitelstva, tak aby to za to usnesení nebylo předem odsouzeno k zániku díky tomu, kdo ho navrhnul. Dovolím si teda citovat. Návrh usnesení zní: Zastupitelstvo městské části Praha 11 odkládá prodej pozemků číslo 2138/1, 2138/2, 2139/1 v katastrálním území Chodov firmě Trango a ukládá radě jednat s firmou Trango o zpětném výkupu nebo výměně pozemku číslo, jehož si teď nepamatuji, který již dotčená firma v lokalitě vlastní. Tyto pozemky městská část následně scelila a nabídla místním občanům do dlouhodobého pronájmu. Z mého pohledu je to kompromisní řešení, které řeší jak zájem pana Daniše, tak zájem nás. A už jenom to, že to posunete do toho hlasování, je pro mě nějakým důkazem, že to s občany myslíte dobře. Děkuju. A jestli můžu poprosit, kdo by si teda ten návrh usnesení osvojil. Díky. Děkuji, vaše výzva jasně zazněla, tak uvidíme. Do řádné diskuze je zastupitel Martin Farmačka. Farmačka Martin, HVP 11. Na zastupitelstvě Prahy 11 jsme opět svědky jistého jevu. Když něco zavání nějakým průšvihem, tak se začne vzpomínat na pana Štylera, který za všechno může. Já se musím opět zeptat a připomenout i vám, i hlavně divákům na online, doufám, že se díváš někdo v tuto hodinu, že od roku 2014 rada městské části byla postavena tak, že v ní byly 4 radní z HP 11, včetně pana Štylera, a 5 radních, čili víc než 4 je 5. 5 radních, ano a top. Z toho každému vyplývá, že při hlasování rady se dalo v potaz, kdo je pro, kdo je proti, tak, jako to probíhá dnes. A jestli mi potvrdíte, že 5 je víc než 4, jestli potvrdíte, že není běžné, aby když méně radních něco chce, že se to bude dít třeba, že se do zastupitelstva dostane prodej pozemku Trango. Nevěřím tomu, že se ten pozemek tehdy prodával, protože pouze pan Štiler ho chtěl do zmlčet zařadit a zbytek radních, konkrétně 5 radních ano a to s tím nesouhlasilo. Proto mě trochu i mrzí, já vím, že to je politika, ale mrzí mě to, když se poukazuje na pana Štiler, tak se zapomíná, že on nebyl sám v té radě, kdo měl jeden hlas jako starosta. A v této radě má pan Donat jeden hlas. A i on nám tvrdí, že pokud něco se má schválit, a je třeba z naší strany osočován, že to je jeho zájem, tak řekne, a má pravdu, že o tom rozhodne zastupitelstvo. Já bych rád poprosil, případně požádal, už jsem to dneska říkal jedno, aby vládnoucí koalice, která má většinu díky Pirátům, aby se, když něco nejde, nevymlouvala pořád na HVP 11. My chápu to, vyhráme volby, možná nějaký komplex toho máte, já to chápu taky, ale je to té pracovitosti mezi těmi volbami. Víte,
o nás, jak denně plníme média HP Brnáct, že pracujeme, že děláme něco, že nesmíme noci. Já vám nás nedal za příklad, ale ta pracovitost stojí něco. A já pozoruju, přiznám se, že někteří z vás nejsou v tomto formátu zvyklí pracovat. Je prostě veselý zalehnou, vstávají posunou do práce a tak dále. Každý čas je to stojí a ta námaha se potom vrací. Jestli chcete kritizovat HP nás, prosím vás, tak nenavázit toho, že vám něco nejde. To je opravdu špatně. Na místo zní i divně. Proto prosím, pokud pan Štiller někdy něco udělal, tak to bylo z toho důvodu, že byl starostou a pan Dohnal také ví, že jako starosta si nemůže dělat, co chce osobně, ale že to musí konzultovat. A pokud bohužel ta koalice, pardon, rada, nefunguje konzistentně, že to je těžký, tak možná buďte rádi, že vy jste konzistentní, že vám nepřekáží nikdo, že máte v tom zemlče většinu, že si všechno můžete odhlasovat. A dneska teda díky panu Mistnerovi, že nechal diskuzi proběhnout, že nekončil hned. A i to je vaše právo v té diskuzi si ukončit, ale pokud nikdo z nás ani nepromluví předtím, tak je to trapné. A jim to ukazuje tu vaši autoritativnost, s kterou k tomu tady přistupujete. Prosím pěkně, máte většinu, chtěli jste vládnout, pracujte a někteří z vás, prosím, makejte. Děkuji. Petr Souček, technická. Petr Souček, Jižní náš domov. Vidíte, tady nikdo z koaličních klubů nemá zájem si tento bod osvojit, tak si to ještě ten bod osvojuji. Ne, bod, myslíte návrh usnesení, bod je zařazený, pane Součku, jo? No, ten návrh usnesení, jo? Bod už máme zařazený, probíráme, jo? Aha, pardon. Jo? Takže návrh usnesení, tak to ještě, to jsem ještě s návrhem výborem. Spanko, starší technická či faktická? Já se připoju za APP k osvojení bodu občana, protože si myslím, že tento bod si zaslouží odkladu po té šarádě, která se tady odehrála a kterou pan Prokop zatlouká a zatlouká a zatlouká. Opět začal takže, věcně, tak se to musím držte, něco opravte. Já nerozvíjejte tady věcná stanoviska. Pane Bože, já odůvodňuju, proč... Nemáte co odůvodňovat, odebírává slovo. S krátkým komentářem, pane... Ne, nemáte mi žádný. Ale lepší, vy jste se rozhodl, že mě nenecháte mluvit. Takže znova opakuju. Za HPP, že si osvojujeme návrh občana, protože prodáváme ten pozemek v této atmosféře. Pane Vašičku, víte zrovna, že? Stavujete, tak. Prosím Martu Šerfovou. Také stahuješ, takže pan Daneš po druhé. Děkuju. Já přesně jsem říkal, že to zajímá. Tak jsem tady ještě chvíli vydržel a přece jenom mám potřebu ještě reagovat, protože jsem tady seděl venku a slyšel jsem zase spoustu věcí, že vlastně můžeme začít stavět a že to je úplně zbytečný. Tak já vám asi jenom chci říct, proč ten pozemek chci. Tak za prvé každému stavaři musí být jasný, že když tam ten pozemek máme a kdo se trošinku aspoň seznámil s tou situací, tak by mu mělo být jasný, že jedna taková věc, která by nám docela usnadnila situaci, je, že na tu stranu budeme mít okna. Takže když jsme ten bezvýznamný pozemek koupili, tak na tu stranu můžeme mít okna. Takže to je první poměrně zásadní věc. Druhá věc je, že já jsem takový člověk trošku jako ekologicky zaměřený, takže bychom tam chtěli mít ne jenom zelenou střechu, jak tady někdo řekl, ale chtěli bychom tam mít i zelenou fasádu. To jsme si tam vymysleli proto, aby vlastně lidi v okolí teda nemuseli koukat na nějaký beton, protože chceme být moderní. Takže zelená fasáda vyžaduje udržení. Takže abychom se abychom mohli mít něco pěkného, zelenou fasádu, tak se s ní potřebujeme dostat. Takže to je druhá věc, proč by se nám ten pozemek hodil. Další věc je, myslím si, že teď je to ekonomické hledisko, protože co se vám podařilo tu cenu vyšponovat naprosto nesmyslně, protože je několik posudků, které jsou v řádech 100 tisíc, tak na jednou minule tady někdo přišel, že to je 1 200 000, tak si myslím, že i ten ekonomický důvod je takový, jakože
jako další bod. Další bod je asi to, že skutečně na 550 metrech se staví hůř než na 700, a to i když se na ten pozemek nezasahuje. Takže nám by to asi zlepšilo takovou tu dispozici, že člověk nebude úplně někde ve stísněném prostoru, a i když tam bude jenom ta bariérová zeleň, tak ten prostor je daleko příjemnější. Takže to je asi čtvrtý nebo pátý bod. Jako další bod bych uvedl teda to, že pokud prostě už 5 let bojuje a je nám to nějakým způsobem slibováno, tak si myslím, že by to nebylo špatný. To je další bod. Já jsem si jich napsal mnohem víc, ale přiznám se, že pro mě je tady ten prostor takový stresující, že to asi stačí na moje vysvětlení. Takže to jsou důvody, proč ten pozemek... Pardon, ještě bych vám řekl jeden důvod. A ten si myslím, že není úplně nepodstatný. A to je ten, že když mi v uvozovkách dojde trpělivost, tak ten pozemek prodám prvnímu, kdo přijde. A ta nabídka, kterou na ten pozemek máme, není zase tak úplně malá. A myslím si, že pokud to někdo koupí, tak tam postaví něco, že ti lidé v okolí budou litovat, že to neprodali někomu normálnímu, kdo tam chce postavit něco normálního, na co by se dalo koukat. A až tam někdo vystřihne něco, nad čím budou v okolí plakat, tak si myslím, že skutečně budou vzpomínat. To je asi všechno. Tak, děkujeme. Technická kolega Říčař. Prosím tě, řeknutí, ano, já bych jenom pana Bariše požádal o jednu přesnící věc, protože tady... Nežádat, pane kolego. Omlouvám se, myslím si, že by to... Konstatujte. Upřesnit jednu věc, protože tady bylo načteno usnesení, s kterým on údajně tedy souhlasil, a to bylo o odkupu toho pozemku. A to úplně nekonvenovalo s tím... Tak, kolego, prosím, přihlaš se do řádné diskuze, děkuji. Kolega Kocourek, technická. Omlouvám se, jestli to zneužití technicky, já nevím, to dotaz na pana nevyšší než podle. Ne, to je posledný. Tak, kolega Dohnal. Není to technické, je to řádný příspěvek, takže děkuji za slovo. Já se vrátím k tomu, kdo ten pan Daniš, já jsem za to strašně ne se vrátil, protože... já se omlouvám, ale já mám slovo. Tak ano, prosím, okolí Že jsem rád, že jste neutekl z toho prvního tady, z toho prvního vystoupení a že jste dostal té situace až doteď. Protože já tu vnímám a budu rád, když mi případně někdo opraví nějakou vůli. Po těch x letech vůli, že za podmínek, které tady postupně vznikají tu dlouhou dobu, by dávalo smysl... Pane senátore, prosím. Nic neříkám vůbec, proč se na mě obracíte? Máte slovo. Já jsem slyšel, že i bez mluvení, prosím, nevyrušujte, mluví pan starosta teď. Ano? Nevyrušuje, pan starosta se vyrušuje sám, pro boha. Pane Kosek, klid, prosím. Já jsem úplně klidnej. No, před chvilkou jste nebyl. Vy si házíte klacky pod noje sami. Pane Kosek, prosím, zavřete ústa. Tak, děkuju. Tak, ať může mluvit pan starosta. Tak už můžu? Já nevím, jestli můžete. To vy musíte vědět, co můžete a co ne. Dobře, tak já děkuji, že pan senátor začal dodržovat jednací řád a přestal hovořit. Že jsem rád, že podle mého vnímání tady prostě vzniká nějaká dohoda v rámci té lokality, kdy za podmínek, které se dají definovat do smlouvy o prodeji, by mohl být kompromis prodeje toho pozemku a občané, kteří tam žijí, by akceptovali ty podmínky v té smlouvě. A teď se chci jenom zeptat, protože tady vzniklo několik různých návrhů na hlasování, tak jestli ty návrhy jsou konzultovány s právním oddělením nebo se zástupcem s panem Bištorovou, jestli jsou hlasovatelné, to bych potřeboval tu informaci, a potřeboval bych vědět, jestli obsah toho sdělení je ten, který vede k tomu kompromisu. To znamená, že občané za těch podmínek, které tam jsou, budou zaznamenány, tak jsou pro. Protože to je ten cíl, který už prostě běhá 5 let okolo.
aby pan Danoš postavil, měl sídlo firmy pro společnost Trango SRO, za to říkám dobře, mohl se věnovat svému podnikání, abyste byli spokojeni s tím, jak se tam ta lokalita vyřeší. Byl bych rád, aby tohle tady dneska zaznělo. Před hlasováním bude stačit návrhový výbor, aby ta informace tu byla. Pokud to tak bude, tak jsem ochoten podpořit ten prodej tak, jak bylo definováno. Děkuju. Tak no ještě, pokud posledujete, Jiří, že vyzýváš, Jiří, vyzýváš teď nějaký názor právního k návrhu usnesení? Já bych poprosil pana Pištoru, jestli máte návrhy usnesení, aby se teď pověděl. Přesně okomentoval ty návrhy, jestli jsou hlasovatelné, tak aby to zaznělo pro všechny na mikrofon, aby věděli, o čem se bude hlasovat. Tak já se chci zeptat, pane vedoucí, jste připraven to takto okomentovat návrhy usnesení, jestli jsou hlasovatelné? Odpověď na to konkrétní dotaz. Já mám tady před sebou jeden návrh, tak abych mohl říct, návrhy, jestli jsou hlasovatelné, to bych asi vědět nejdřív. Dobře, tak. Takže já navrhuji, že se k tomu vrátíme, až já pana vedoucího vezvu, až dostane ty ostatní, vidím, že Marta Šerfa něco myslí, a my mezi tím můžeme pokračovat diskuzi. Tak, paní Jana Budešová, prosím. Já bych vás chtěla poprosit, aby se dneska nehlasovalo o prodeji, protože s těma 8 lidma, kterými šli domů s tím, že dneska to bylo staženo, my v té ulici nebudeme zůstat, proto je promítnutí tohoto. Protože ty lidi neví o tom, že jsme potkali pana Kliše, my jsme si jen nedovolili v 10 hodin večera jako tahat sem znova, takže zvažte, jestli se jim budete umět podívat do očí. Chtěla bych všechny strany poprosit, aby už nepadalo politický hrátky. Já vám řeknu svůj pohled na věc. Jistě jste si všimli, že se bavím s Jirkou Štelerem, se Štárkou Zdenkou, s panem Součkem. Všichni lidi velmi dobře znám. Spousta lidí z vás se mnou tu lokalitu řešila. Bez ohledu na politickou příslušnost. Řeknu vám svůj pohled, jak tohle to vzniklo. Ano, Jirku Štelera znám velmi dlouho. Vždycky hájil tu naší zlelu. Když přišel s panem Danišem, myslela jsem osobně, že ho zabiju. Řekla jsem mu, lidi byli naštvaní. Já jsem nechápala, proč to udělal. Myslím si, že Šárka byla iniciátorem setkání s místními, kdy se pan Štiller velmi vyděsil té reakce. My jsme se sešli i s panem Danišem zvlášť. Já jsem se snažila v té ulici říkat to, co říkal tady pan Daniš. Lepší pan Daniš, než cokoliv horšího. Ta reakce lidí byla velmi negativní a na to konto pan Štiller změnil svoje politické přesvědčení. Ale za mě to bylo čistý. Jako nekoukej na mě, nevím, jestli se ještě tykáme, nekoukej na mě takhle, já jsem nikdy nic jiného netvrdila. A jestli... Prosím. Co? No, jako byl jsi u toho. Byl jsi u toho, když jsem prezentovala zbytku HPP, jak vypadá Trango. Tak prosím, ano, vy máte 5minutový příspěvek, ale ten příspěvek nemůže vést k jakémukoliv pingpongu, ano? Dobrý, tak prosím, aby v sále, ať paní občanka může využít svůj čas 5 minut, už 2 minuty. Dobrý. Tak jenom to bylo jako by ke straně Alana Štillera, pro mě bylo daleko větším překvapením to, že od roku 2017 byl převed současného starosty pana Dohnala, který v roce 2017 nevím, jestli jste viděli to vtipné video, který jsem připravila, v 2017 žádal o prodej té zeleně, teda výkup té zeleně u nás, aby to bylo prostě nezastavitelné a podobně. Chci říct, paradoxně díky tomu dle dnešku, my jsme se po 5 letech konečně s panem Danišem tady zpátky do řeči. To, že jsme, ta situace byla tak vyhrocená, bylo díky i tady těm 5 zastupitelstvům, ale chci říct, neprodáváte pozemek panu Danišovi, a my nejsme hysterický, nebo jenom panu Danišovi, prodáváte městský pozemek a zvětšujete soukromý pozemek. My nemáme ani tak nic, což teď tady demonstrujeme, proti panu Danišovi, já mu to i chci věřit. Ale zažila jsem od roku 2005 tady s těma pozemkama takový záměry. Můžeme tam promítnout to, co jsem dávala na té flešce. ZMČ je tam jedna fotka. Je tam ZMČ složka a v tom je jedna fotka. Jo, ty snahy jsou tady od roku 2005.
tohle je záměr z roku 2011, kdy tady na tom zastupitelstvu se jednalo o prodej těch dvou oblíbených panem starostou pozemků, na kterých se parkuje. A bylo to z žádostí, že tam bude garáž. A zároveň vznikal projekt na toto. Takže my jsme hysterický proti jakýmkoliv celování pozemku. A ten záměr byl stejný. Byl stejný soukromý investor před panem Danešem. Měl domluveného někoho jiného, který koupil ty zbylý dva pruhy. A zároveň vznikal projekt na tohle. Já o co žádám městskou část je, ochraňte nás od tohohle. Pan Daniš se může dostat do konkurzu a byť nebude chtít, za rok bude nucený to prodat. A jak já vím, že tam nepřijde nějaký pakost s tímhletím. Nezlobte se, vy všichni mě od tohle neochráníte. A nevím, jestli někoho můžu, jestli nějaký kontrolní výbor nebo nikoho. Chci požádat o vyšetření toho, kdo volal panu Danišovi. A pokud mám nějaký právo to tak udělat, tak věřte tomu, pokud se to nedovíme nějakou legální cestou a poprosím o podporu pana Daneše, tak jestli z něčeho udělám kauzu, tak z toho jdu. Jo. A myslela jsem si, že velký šaškárny se tu děli, ale nezlobte se, páni Piráky, jako teď čumím fakt nejvíc za těch posledních 10. Děkuji. Do řádné diskuze paní technická Jiří Dohnal. Se chci jenom distancovat od toho obvinění, protože my v této kauze nemáme žádnou součinnost. Děkuji. Tak, panko starší technická. Nebylo mluveno o vás, o Pirátech, ale o vás, pane Dohnal, osobně. Do řádné diskuze paní Soukupová, prosím. Radka Soukupová, tak já myslím, že ta situace tady postupně spěje k tomu, že je tady velká vůle nalézt nějaký kompromis, který by umožnil ten pozemek prodat s nějakou podmínkou. No to vůbec ani náhodou. No tak možná vy pro to hlasovat nebudete, ale jako podle mého názoru je to jako reálná varianta. Ta podmínka, ta formulace té podmínky ovšem není úplně jednoduchá. Jak jsme to konzultovali v průběhu času jak s panem doktorem Pištorou, tak i s jinými právně vzdělanými osobami. A ta formulace si podle mého názoru bude vyžadovat určitý čas. Jestli dneska řekneme, že to chceme prodat s podmínkou, kterou je potřeba nějak lépe specifikovat tak, aby ten pozemek ochránila před nějakými budoucími eventuálními prodeji, což by třeba znamenalo mít tam reálné břemeno, které řekne opravdu, že tam musí být zeleň, ať bude vlastníkem kdokoliv, tak to je nějaká jedna varianta. Někdo říká, že je potřeba to formovat jako právní nějakou podmínku. Já právník nejsem a myslím, že na to, aby se tohleto dobře prokonzultovalo i s katastrálním úřadem, tak aby byla ta podmínka zapsatelná, takže na to je potřeba nějaký časový prostor. Tak pokud o tom máme dnes hlasovat, tak určitě bude potřeba uložit úkol, který vytvoří vlastně prostor do příštího zastupitelstva, abychom se tady znovu k té podmínce vrátili, aby to byla podmínka prostě reálná, která by ten kompromis dobře stvrdila. To znamená, stvrdila to, co říká pan Daniš, já tam nechci stavět, já to potřebuju jenom proto, abych tam vysázel izolační zeleň nebo bariérovou zeleň. A to by zároveň byl i vlastně krok vůči obyvatelům, který by jim garantoval, že se tam nic nestane. Ale obávám se, že k tomu takto to formulovat potřebujeme aspoň měsíc času, aby se ta podmínka dokázala vlastně dobře specifikovat. Tak děkuji, já jsem vrátím k výzvě pana starosty a před pár minut, kdy pan Pištora, pane vedoucí, protože jste nám je to usnesení, můžu poprosit, jestli jste schopen se vyjádřit do jejich hlasovatelnosti. Tak těm třem návrhům, které já jsem viděl, tak by se podle mého názoru určitě hlasovatelné. Dobře, takže potom stačí, když je děkuju, výbor návrhu je potom přečte a já vám děkuji za takto jasnou odpověď. Do řádné diskuze kolega Říčař, prosím. Říčař, hnutí ano, já se tady ztotožňuji s tím, co říkala paní Soukupová. Myslím si, že to tady spěje k nějakému řádnému konci, doufejme po těch mnoha letech. Chápu pana investora, který si chce zvětšit svůj pozemek z nějakého hlediska pohodlí výstavby, odstupů a světelnosti. Na druhé straně všichni okolní obyvatelé
chtějí mít jistotu, že to tak skutečně bude a že to nevznikne nějaký naprosto megalomanský záměr. Jsem rád, že i když nějakou nešťastnou chodou okolností to obyvatele a investora tady svedlo ke společné diskuzi a myslím si, že my jsme tady teďka od toho, abychom dokázali formulovat a věřím, že paní Šorfová společně s paní Soukupou na tom pracují, ať už to má být forma nějakého věcného břemene, které bude zapsané v katastru nemovitostí a zachová tam tu zeleň. Ale ještě bych se rád vrátil k té jedné otázce, protože já také potřebuji mít jasno v těch věcech, co jsou tady říkány z řad občanů. Tady bylo načteno, a omlouvám se, nepamatuju si jméno pána, který to usnesení načetl. Pan Skořepa načetl usnesení s tím, že bylo diskutováno s panem Danišem a to, že městská část vstoupí do jednání s firmou Trango o odkupu jeho pozemku. A já tenhle teda z toho, co tady říkal pan Daniš, nepochopil, že to je v souladu s tím, co on má jako záměr. Tak bych jenom poprosil o upřesnění. To je všechno. Děkuji. Děkuji do řádné diskuze, kolega Kocourek, prosím. Já bych chtěl požádat pana Daniše, aby se vyjádřil k tomu, že tady bylo nám ukázáno, jak to tam vykácel a byl prezentován, jak je ten člověk, jako, že mu nejde o zeleň a já nevím, jak to formuloval přesně, jestli je možno mu udělit slovo a aby se teda vyjádřil, jestli je souhladu s tím, co tím usnesení, co tady je navrhovalo. Děkuji. Tak, Šárka Zdeňková do žádné diskuze. Zdeňková, hnutí program 11, tak prosím, že to tady spěje k nějakému kompromisu. Prosím vás, jak jste přišli na to, že to spěje k nějakému kompromisu, když tady nehovořili ti lidé, kteří tady na to přišli. Byl to pevný bod ve 21 hodin, nějakým podvodem ti lidé byli odejiti, že si mysleli, že teda bod je stažen, s tímto vědomím odjeli domů. A teď se tady ten bod projednává, dokonce se chystá ten prodej, takže o jakém kompromisu to tady hovoříte, když ti lidé nebyli vyslyšeni. To je první věc. Druhá věc je, že tady hovořila paní Borešová o riziku zcelení těch pozemků, to se vůbec nebere v úvahu, tady se řeší pouze zachování zeleně. I to zcelení těch pozemků je podle mě problém, který je potřeba prostě prokonzultovat. Ať ti obyvatelé s panem Danišem společně proberou, ale není to teďka na místě toto téma jako odsouvat stranou, celní pozemku je prostě reálná hrozba. A podle mě jediné rozumné řešení je ten bod teďka stahnout. Pan Souček ho mimochodem tady navrhl s názvem Vyslyšení občanů a investora, jestli si vzpomínáte, jak se ten bod jmenuje a za jakých okolností jsem ten bod se teďka vrátil. Ten bod se sem nevrátil jako prodej pozemku, ten bod se sem vrátil proto, že se sem vrátila jedna občanka s panem investorem a pan Souček si osvojil zařazení bodu s názvem Vyslyšení občanů a investora. Takže jediné rozumné řešení je, aby předkladatel bodu pan Souček, pokud teda ty místní občany opravdu hájí, a těch 8 občanů tady nebylo vůbec v tom bodě vyslyšeno, aby ten bod stahnul a prostě s pořádnou přípravou, s nějakým teda znovu obnovením dialogu mezi investorem a občany, se sem ten bod vrátil hod po 7. Někdy příště, až to bude všechno připravené, vy si připravte věcná břemena, obyvatelé se připraví na pevný bod, aby nebyla takováhle blamáž, jako tady proběhla. A prostě, jestli pan Souček opravdu tady nehraje několik let komedy na hájí místních obyvatel, tak teďka se přihlásí a ten bod stáhne. To je jediné rozumné řešení, protože to, co tady peče paní Šorfová s paní Soukupovou, to je prostě zase nějaká prasárna s pojmenutím. Technická Zuzana Bémová, prosím o klid v sále. Zuzana Bémová, Piráti, já poprosím 5 minut na poradu klubu před hlasováním. No, děkuji. Technická Marta Šerfová, prosím. No, já teda si vyprošuju to, co říká paní Zdeňko, my tady žádný prasárny nepečeme. My se snažíme tady něco vymyslet na základě toho, co už se projednávalo v komisi paní Soukupové. A já tady s ní řeším to, protože jsem ve výboru návrhovém, takže já teda si vyprošuju, aby tady padaly takovýhle slova.
proč udělat tam systém. Z pozice řídícího prosím Šárku Zdenkovou, ať si dává pozor na svůj slovník, děkuji. Technická paní Soukupová, nevyrušujte paní Zdenková. No, já jsem se také chtěla ohradit, protože mým cílem je hledat nějaká konstruktivní řešení a ta slova, která tady se zmívají, jsou tedy hodně jako přes čáru a je mi líto, že ve chvíli, kdy se tady vlastně o něco pokoušíme, tak je to takto komentováno, tak bych taky prosila, aby se kolegové mírnili. Vážení, tohle útělství po půlnoci je naprosto nesmyslné, jediné, co jde udělat, stáhnout ten bod. Ale ta koalice dělá prasárny celý rok, který tady vládne, tak nevím, proč jste najednou tak usuprstí. Prosím vás, nemusíte teď budeme mít slovo, pan Skořepa, jak mi neberete čas. Pan Skořepa, občan po druhé, prosím, 5 minut. Dobrý den, ještě jednou, já bych se chtěl připojit tady k tomu, co už zaznělo, že opravdu nehledejme dneska nějaké výstupní řešení, protože všichni jsme na to moc unavení. Já chci jenom zopakovat, že i když jsme přivedli pana Daniše, že jsme se s ním nějakým způsobem domluvili, že s ním, poprosím o klid, že s ním vedeme diskuzi, ještě neznamená, že my ustupujeme z našich záměrů. A naše záměry je ochránit lokalitu jako zónu pro bydlení. A jakákoliv stavba tam pro nás v jakýmkoliv měřítku je něco, s čím se musíme těžko srovnávat. Rád bych vás požádal a pro mě jakoby jediné rozumné, jak to dneska skončí, je, že pojďme ten prodej odložit a jestli chcete najít nějaký kompromisní řešení a je pro něj nějaká politická vůle, tak pojďme se snažit, a to říkám zaznělo i v tom mém návrhu usnesení je, a říkám znovu, že pan Daniš ne, že s tím souhlasil, ale bylo to s jeho vědomím, protože jsem ho s tím předem seznámil, je to, že pojďme se snažit panu Danišovi nabídnout jiný pozemek, za který by vyměnil ten pozemek, který je u nás. Pokud to nejde, tak já to beru na vědomí, pokud se o tom dá hlasovat a zamítne se to, já to budu respektovat, ale v tuhle chvíli tady hájím svoje zájmy a zájmy lokality a ty jsou ochránit od budoucí jakékoliv výstavy. Děkuji. Děkuji. Technická kolka Říčař, prosím. Technická, upřesňuji, pan Daniš tím tedy nesouhlasí, ale prosím se zvládne. To je to, co jsem potřeboval. Děkuji. Kolega Prokop se hlásí po třetí, jdeme hlasovat. Zde umožníme třetí vystoupení, prosím. Hlasování číslo 40, pro 27, proti 1, zdržel se 0, nehlasoval 6, kolega Prokop má slovo. Já se pokusím být stručný, jo. Děkuji, že jste mi dali slovo. Já jenom jsem se trošku ztratil v té řeči Šárky Zdeňkové, já jsem nechtěl reagovat, ale opravdu musím, jo. Protože to, co tady padá, je jako absolutně absurdní. Já se tady dozvídám, že jsem udělal nějaký podvod tady na občanech, a že jsem je poslal domů a pak jsem to tady znovu začal projednávat, tak si to prodal po půlnoci. Já bych chtěl říct, že já jsem právě žádný podvod neudělal, já jsem to chtěl odložit, proto jsem to stáhnul, aby se to v klidu vyjasnili nějakým dalším jednání. A ten bod se sem navrh pod nějakým jiným názvem, pod panem Součkem, na nátlak občanů, kteří se sem vrátili. Tak mi tady nepodsouvejte nějaký úplný nesmysly, protože já jsem přesně chtěl to, co tady řekl teďka na konci i poslední občan vystupující. Já jsem to chtěl odložit na nějakou normální hodinu v budoucnu, to, že se to tady projednává jako v půl jedný, je výsledek návrhu pana Součka a návrhu nějakého tlaku tady občanů. A vůbec jako nerozumím tomu, co se jako Šárko dovoluje, že to je prostě úplně jako přes čáru. Máme tady dalších 10 bodů ještě po tom programu, já to chápu, my jsme všichni unavení, ale prostě pojďme se k sobě chovat jako slušně a korektně, tohle je fakt neuvěřitelné. Děkuji. Děkuji, pan Kostarší, technická. Takže nám řeknete, kdo vám volal, pane Prokope, ano? Když se k tobě máme chovat slušně. Technická. No prosím, technická unavená nejsem, možná vy, pane Prokope, řeknete nám konečně, kdo vám volal. Tak, do řádné diskuze. Řekneme, takže je to podvod. Tak, do řádné diskuze Martin Farmačka. Farmačka, na P13, před chvilkou to z úst pana Říčaře zaznal slovo kompromis, že už konečně hledáme, nebo jsme nalezli. Kompromis. Lidé odešli domů, protože bod byl stažen. To je kompromis. Před rokem tady byla napovována rada. Pan starosta Dohnal tu opakovaně říkal, protože jsme ho atakovali svými dotazy. Říkal, že stavební záměry budou projednávány s občany. Máme to vypíchnuté, proto nemáte rádi naše sestřihy, protože ukazují tu pravou realitu.
ukazují, co jste začak pracujete, proto je nemáte rádi, proto je blokujete na poradních orgánech, konkrétně teda myslím výbor pro územní rozvoj, myslím je nech tady za slovo. Ale zpátky k věci. Lidé odešli domů, po slibu pana starosty, stavební záměry mají být projednávány s občany, budou, říkal jsem, umírněný rozvoj. Kde ten rozvoj umírněný, kde je? Spočívá v tom, že lidé jdou domů, protože bod byl zrušen a stejně lidé v zápětí by klidně odmávali projekt tohoto pozemku, když lidi poslali domů. A notabene tím to ukončili. Ondro Prokope, pane radní, kdo volal, že pan investor nepřijde? Děkuji. Tak, jdeme hlasovat o třetí místo, ne, pan Souček je překladatel bodu, takže pan Souček z pozice překladatel bodu může vystoupit, prosím. To je Souček, Jižní město, náš domov. Já bych to teda lehce upřesnil. Tady paní Soukupová na mě křičí s výčitkama, proč jsem ten bod zařadil. Já na to odpovím veřejně, protože mě o to občani požádali. Myslím si, že pozice zastupitele je, že zastupuje občany. A to bychom se asi měli uvědomit obecně, a ne politikaři, ne politikaři. A odpovím tady paní Šárce Zdeňkový, občani mě nežádají, abych tento bod stahnul. Tak nevidím důvod, proč bych ho stahoval. Tak děkuji. Teď Jiří Dohnal, jdeme hlasovat, zda vystoupí po třetí procedurální hlasování. Hlasování číslo 41, pro 28, proti 2, zdrželo se 0, nehlasovalo 4. Jiří Dohnal vystoupí po třetí. Děkuju za slovo, já si toho vážím, že ta diskuze je plodná. Já se přiznám, že začínám v tom být zmatený. To, že tu byl zařazen bod, byl stažen, tak je právo předkladatele, co o tom myslí každý, kdo chce, co chce. To, že se sem zpátky objevil pan Daniš s několika občany, to je fakt. To, že se ten bod zařadil znovu přes pana Součka, je také fakt. A to, že o tom diskutujeme, je také fakt. Tak doufám, že toto je nespochybnitelné. Výsledkem je, že tady zaznělo dneska, cituji, mně je jedno, že se to prodá. Tak na základě toho, omlouvám se, ale se tady připravují usnesení kompromisní, že někteří občané jsou proto, aby se ten pozemek prodal. A pan Daniš je v souladu s tím, že ochoten, jsem pochopil tedy, přijmout nějaké omezení toho pozemku. Je to tak, prosím, pěkně. Kýve, že ano. Na kamery kýve, že ano. Pan Daniš souhlasí s omezením, které by zaznělo, tak, aby ochránilo obyvatele. A to je výsledek. Teď prosím, protože už je půl jedné ráno, tak já říkám, že nejsem unavený, kdyby tady někdo říkal, že jsme unavení. Já také nejsem unavený. Zítra budu, nebo vlastně dneska už řádně pracovat, máme spoustu schůzek. Ale chci, aby tady ten problém Trango se po nějakých 5 letech dostal do bodu, že bude vyřešen. Vy chcete tady 10 let řešit problém pozemku s názvem Trango? Vy ho řešíte, my ne. Pane Kosi, proč mi vstupujete do řeči? Vydržte to, je to těžké, emoce s vámi hýbají, ale prosím, vydržte to, děkuji. Za mě byl bych rád, aby jsme tady došli teda k nějakému usnesení, konsenzu s tím, že mi dávně dává smysl, aby ten závazek, který tu dnes vznikne, znamenal, že na dalším zastupitelstvu finálně rozhodneme o prodeji pozemku s nějakými konkrétními závazky. Jestli to bude už dneska nebo ne, ukáže hlasování, ale když to dopadne dneska, tak bych byl rád, aby jsme ten, řekněme, měsíc nebo nějak několik týdnů k dispozici věnovali tomu, že najdeme tu dohodu. Já myslím, že jsou důležitější věci pro Jižní město, než řešit 5 let jeden pozemek, který, omlouvám se, má okolo 200 metrů čtverečních. Opravdu věřte mi, za chvilku se budeme hádat o to, jestli pískoviště má být vlevo nebo vpravo. Děkuju. Děkuji, technická kolega Stárek. Děkuji, opravdu jenom krátce, ono to několikrát zaznělo, ale pro pana Součka a další zastupitele, pan Deniš je taky občanem městské části Praha 11, že řešíme spor občanů Prahy 11, jo? A jen, aby to opravdu zaznělo, pan Deniš je také občan Prahy 11, podíkat to zde. Děkuji. Děkuji, technická, pan Kostarší.
prodej městského pozemku půl hodinu po půlnoci bez účasti občanů je skutečně velká prasárna, která nemá obdoby. Technická, pan Souček. Já bych reagoval na pana Stárka. Já jsem absolutně nevylučoval pana Daniše z diskuze. Naopak jsem byl požádán občany, že chce vystoupit i pan Daniš. Tak nevím, je to trošičku byla tého poznámka nerelevantní. Tak, paní Kurešová, budeme hlasovat, tady jdeme právo vystoupit po třetí, protože už vystupovat dvakrát, prosím, připravte hlasování. Hlasování číslo 42, pro 28, proti 0, zdrželo se, nehlasovalo 6, 5 minut pro paní Kurešovou po třetí, prosím. Děkuju za slovo po třetí. Omlouvám se, že tu debatu vrátím zpátky. My jsme se sem skutečně vrátili proto, aby jsme vám ukázali, jak nás s prominutím štvete proti sobě. Protože kdyby jsme se s panem Danešem u nás nepotkali, tak já už se s ním v životě nechci vidět, protože mi to přišlo naprosto účelové, když nás odpoledne obcházel se slovy, jestli se tady večer uvidíme. Takže my, když jsem přijeden, a teď jsem si u pana Daneše ověřovala, číslo nemám, ale ve 8:45 mu bylo voláno, ať sem nejezdí. Já jsem sem přijela ve 9:45. Takže pokud to tady někdo věděl a občanům, včetně té 90-leté paní, nedával vědět, já opravdu chci, aby se prošetřilo, jestli máte ty možnosti, kdo tuhle hru hraje. A myslím si, že to je to, proč my jsme se sem vrátili. A jestli můžete, dnes nejednejte bez těch lidí. My jsme tady zástupci jednoho domu a dalších 8 odešlo s tím, že se to stáhlo. Takže to opravdu není transparentní. A to, že jsem řekla, že je mi to jedno, je v afektu. Já tady jsem proto, abych vám ukázala, jakým způsobem se tohle hraje. A pane Prokope, proto jsem vás požádala, abyste nám to vysvětlil venku. Protože venku jste nám řekl, nemůžeme prodávat, není tady pan Daniš. A teď tady je, teda není těch 7 lidí, který tady bylo. Tak to neprodávejte úplně stejně pro Boha. Je tady 7 lidí, který to vážilo, odešlo domů a já se jim zítra nepodívám do očí jenom proto, že je mi pan Daniš sympatický, možná paradoxně vy tomu nevěříte víc než jim, protože oni ho tam nechtějí možná víc striktněji než já. To si s nima proberte jako vy, ale já nemůžu mluvit jako 1/17 za těch zbylejch lidí. To po mně nechtějte. A nelíbí se mi to, že říkáte pan Daniš přijel. Ne, pana Daniše jsme ukecali, aby přestal před lidma, vy jste před lidma ostatníma z něj udělali někoho velmi nesolidního. Ano, tím ten, kdo volal a někdo odsaď volal, on si to nevymyslel, má to na telefonu. Prosím? Tak, ano, prosím, prosím. Vy jste očernili jeho, prosím, vy jste očernili jeho, protože jste se na něj vymluvili, že jste stáhli bod. No bylo by, já jsem, pardon, u toho nebyla, ale bylo mi řečeno, že bod byl stažen. Mně to takhle bylo vysvětleno panem Prokopem venku. Já jsem přišla těsně po té, co bod byl stažen, a bylo mi řečeno, že byl stažen z důvodu nepřítomnosti investora, který volal, že se nemůže dostavit. Já nevím, kdo to byl. No tak pan Daniš vám potvrdí, že mu nikdo volal, tak jako asi jsem si to nevymyslela. Prosím? Tak prosím. Vy, tady nikdo ze zastupitelstva, dovolím si říci, schválit. Tak, hlasujeme o tom, že pan Prokop vystoupí po čtvrté, pojďme hlasovat. Hlasování číslo 43 pro 27 proti 0, zdrželo se 0, hlasoval 7, prosím, Ondřej Prokop. Děkuji za slovo zastupitelstvu, já budu fakt stručný.
jenom konstatuju, že tomu skutečně přestám úplně rozumět, protože po tom, co se bod stáhne, tak se tady násilím protlačí na program zpátky. Když se tady po dvou hodinové diskuzi to spěje k nějakému kompromisu, tak se zase tady prosí skoro na kolem, aby se to znova stáhlo, tak já se budu připadat trošku jako Kocourkově. Každopádně já jsem jenom chtěl reagovat na Šárku Deňkovou, na Láďu Kosa, na ty přímé otázky, abych se zase někde nedočet na internetu, že jsem neodpověděl, kdo mi volal, tak já odpovídám, že mi nikdo nevolal a já jsem taky nikomu nevolal. Děkuju. Jan Meissner, pane Kosi, prosím. Jan Meissner, příspěvek řádný. Já si osobně myslím, že to nehrajou nějaké hry, to může být celá nějaká shoda náhod. Tenhle bod navrhuje Petr Souček, já čekám, že každou chvíli vystoupí a řekne, že to stahuje, protože předpokládám, že on hájí zájmy těch občanů, co tu nejsou, a ty asi nechtějí, aby se to dneska prodávalo. Takže vlastně mu tam je úplně přihlášený. Mě překvapuje, že v tom bodu stále pokračujeme. Je tu otázka, jestli to můžeme dneska prodat, když už ty občané nejsou, podle mě to klidně můžeme prodat. Nevím důvod, proč bychom to nemohli prodat. A ta otázka prostě zní, na kolik domů a bytů má být kolik stromů. A pokud porovnáváme někde banální sídliště vnitroblok proti sousedním vnitroblokům, tak je to řešení poměrně jednoduché, podíváte se do sousedního vnitrobloku, porovnáte to. Ale tady to je prostě specifická lokalita, kde je silná nátlaková skupina místních starousedlíků, kteří tam chtějí zakovat ty borovice, můžeme to nechat, jak to je, můžeme to prodat s nějakou podmínkou, můžeme to prodat bez podmínky za milion a můžeme to třeba vykoupit a nějaký milion tam dát. Tak čekám, že to Petr Souček stáhne. Technická paní Zdeňková. HPP 11, já bych ráda poprosila pana Daniše, jestli by nám tedy řekl, kdo mu tady z té rady se volal, aby nejezdil. Pan Kostarší, prosím vás, nezmužujte technickou. Pan Meissner nazval zájmy obyvatel nátlakovou skupinou. Takže obyvatelé Jižního města jsou nátlakovou skupinou, protože si chtějí zachovat kvalitní bydlení. Já myslím, zkuste se podívat do vašeho pirátského programu, jestli tam máte něco takového napsaného. Myslím, že jste slibovali úplně přesný opak. Ale vůbec mě to nepřekvapuje, ten rok chování Pirátů tady na Praze 11. Je to určitý komentář. Než tak zrovna pan Souček je předkladatel bodu, čili může vystoupit. To je Souček, Jižní město, náš domov. Já teda tady po diskuzi s občanama navrhuji tento bod stáhnout, ale ještě bych doplnil k tomu. Tento bod byl navržený jen z důvodu toho, že ty občani chtěli promluvit, nechtěli prodávat, nechtěli se řešila kupní smlouva, nic takového. A nebylo to natlačený nátlakem, ale prostě chtěli to po mně. Tak přímě řečeno nevím, já to úplně nerozumím, no ale ten bod tady jde. Tak, tímto tento bod končí, protože jeho předkladatel pan Souček ho právě stáhnul a